Čau, zdravím vás u dalšího videa. Už by to měl být vlastně čtvrtý díl. A dneska se pokusím tady z té hromady dřeva udělat něco, co bude vypadat jako postel tady na té straně auta. Měl jsem trošku plán nějaký, který jsem začal tím, že jsem si koupil tady vlastně rošt v IKEA, protože stál 350 Kč jeden. Akorát jsem to úplně nedomyslel, takže ho nakonec nebudu používat a musím to udělat prostě postaru, klasicky pevný rám. Nicméně postel, kterou já chci dělat, tak ji chci připravit tak, abych ji kdykoliv mohl vyndat. Takže to bude trošku challenge, jelikož ji nebudu moc napevno přivrtávat vlastně tady k autu. A musím vymyslet potom i nějaký držák vlastně do podlahy a takovýhle věci. Takže jsem na to zvědavý, mám něco v hlavě, jelikož nejsem žádný inženýr a žádný nic, takže to všechno pojedu z hlavy, jenom tak, jak si to vymyslím, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že to nebude místo postele spíš nějaká pyramida nebo tak něco. A uvidíme, takže jdeme na to. Jinak já jsem si vlastně jako dával trošku pauzu, protože jsem si řekl, že už vlastně toho času, který jsem věnoval plecháčku, bylo poměrně hodně, takže jsem ho chtěl chvilku nechat spát a potřeboval jsem si vyřešit nějaký věci. Ale mezi tím jsem stihnul pár věcí udělat a to jsem moc nenatáčel. Například měnil jsem sedačku spolujezdcovou, už tady nemám dvojsic, ale mám tady klasický jednosic, který jsem našel u táty ve skladu. Byla v docela dobrém stavu, tak jsem si ji půjčil, díky tati. A takže už se tady dá konečně procházet, to bylo v plánu od začátku. A ještě jsem dodělával vlastně brzdy zadní, jelikož když jsem brzdil, tak mi to dost kopalo do pedálu a doufal jsem, že to budou ty zadní brzdy, tak jsem šel rovnou naslepo a vyměnil jsem je a pomohlo to, takže mám radost, protože už to brzdí tak, jak má to auto. No a dneska se fakt si vrhnu hlavně tady na tu truhlařinu a vlastně potřebuju z toho už udělat nějaký auto, ve kterém budu moct aspoň trochu spát, protože už mi začíná trošku taková fotografická sezóna, budu víc jezdit a budu potřeba někde přespávat, takže už to potřebuji mít hotový, tak doufám, že se mi to dneska povede. Jinak já než se do toho pustím, tak to musím všechno pořádně naměřit, teda nejdřív si potřebuji vyházet všechny tady ten bordel, který tam mám, pořádně si to naměřit potom a plán je takovej, že vlastně chci mít rozkladací postel, která bude vlastně jakoby dvojí rož, který bude mezi sebou výjíždět, to vám potom ukážu. A chtěl bych, aby vlastně vyjel až někam sem a v tu chvíli bude mít 120 centiáků šíři a měla by se opřít o skřínku, kterou tady potom chci vyrobit a tady chci mít prostě nějaký bordel, nějaký umyvadlo a takovýhle věci schovaný. Protože nemám rád, když mám v autě jako rozházený věci, tak to bude schovaný tady v té skřínce, která tady bude, ještě tam není. A ta postel vlastně ve chvíli, kdy se rozjede, tak bude mít těch 120 centiáků, bude opřená o tu skřínku a mělo by to být ideál. A potom jakoby by mělo stačit jenom zašoupnout vlastně ty rošty mezi sebe a v tu chvíli bude mít jenom 60 centiáků a bude se dát tady chodit a sedět a tak. Takže plán mám, ale jestli to vyjde, to ještě nevím. Není moc čas ztrácet čas, takže jdeme řezat. Takže já jsem si připravil vlastně vršek postele, ten je vidět tady, a takový rám. A rovnou jsem se naměřil vlastně nohy, ty jsem udělal
34 cm vysoký, plus prostě ten rám a nějaké takovéhle věci, tak mi to vychází na takovou ideální vejšku. A rovnou jsem si to zkusil vlastně takhle postavit. Abych vlastně viděl, jak je to vysoký a jestli jsem se úplně nepřeměřil, a vypadá to docela dobře. Moment, musím stlumit. Takže vypadá to docela dobře, myslím si, že vejška je ideální a vlastně i celkově to zabrání toho prostoru je dobrý. Takže já jdu pokračovat ve splňování toho rámu a za chvilku to vlastně samo bude stát, což na to se těším úplně nejvíc, takže jdeme pokračovat. Jsem si říkal, jak budu inženýr a opět mi to nevyšlo. Chtěl jsem udělat takovýhle rošt, který by se vysouval a to, ale nemám na to nervy. A když už jsem ho dodělal, tak jsem zjistil, že to úplně nefunguje. Tak jsem nakonec zvolil klasickou desku a jdu tam dát panty, což mi vlastně vyřeší i otvírání té postele, bude to asi jednodušší. Takže všechno znova a jedeme ještě jednou. Tak mi to nedalo a rychle jsem tam připantoval vlastně tu desku, kterou jsem tam chtěl dát. Koupil jsem si panty a koupil jsem si protiskluzovou vlastně vodotěsnou dřevotřísku. Na to možná bylo trochu zbytečný, ale mi se líbilo a navíc jak je protiskluzová, tak na tom aspoň nebude úplně lítat madrace. A vlastně s těma pantama to vypadá takhle. Takže já vlastně se teď tady budu moc takhle otvírat. Tím pádem mám vyřešený vlastně uložený prostor vevnitř posteli a jenom to takhle tady zaklapnu a hotovo. S tím, že ještě udělám jedny panty a druhou desku, která se otevře dovnitř a tím si vlastně rozebřu postel, takže jdu na to. Tak jsem s tím trochu hnul, vymyslel jsem už i zarážku na postel a všechno a jdu vám to ukázat. Takže vlastně ta postel bude takhle nakonec široká. Já už jsem si tady musel připravit tuhle tu skřínku, jenom abych věděl, jak to tady bude. Tady pak ještě bude takhle ta noha, až se to dodělá. Wow. No a z druhé strany to vypadá takhle. A nejlepší tady na tom je, že prostě se to takhle dá vzít a já si to tady budu moc takhle různě upravovat, jak se mi bude chtít. A vlastně když s tím pojedu, tak asi všechny tyhle ty kostičky, které tady mám připravený, budu mít schovaný takhle pod postelí tam někde dole. Takže uvidíme. A dneska už asi stačilo, já to jdu nějak uklidit a jdu ještě trochu upravit tu postel jakoby jednolůžkovou a dneska hotovo. Nemůžu tomu uvěřit, ale hele, práto, že se mi povedlo dodělat postel a já vám ji hned ukážu, jen co vyskočím. Takže, po několika změnách, několika přeplánování a vyhozených strašně moc peněz se mi konečně povedlo dodělat tohle. Tuhle skřínku, což v podstatě bude sloužit i jako taková kuchyňka, to ale až časem, tady já si udělám nějaký malý dřezí a tak dále. Ale já jsem si vlastně rychle nainstaloval kvůli tomu, protože ona slouží jako zarážka
na tu postel, což je vidět vlastně tady jaké ze spoda. A už jsem to chtěl mít komplet. A v výsledku já vlastně předtím, ty dva, tři dny zpátky, což vlastně kousek tady v tom videu, jste asi viděli, že vlastně jsem si tu skřínku dělal a já se mi akorát nelíbila, jak byla hotová, tak jsem ji ještě trošku předělal a zestabilnil. Takže jsem si nakoupil ještě nový materiál, udělal jsem to z pořádných trámků, aby to bylo pevný. A dneska jsem to rychle spíchnul a vyšlo to, takže z toho mám strašnou radost. A hlavně už prostě se v tom autě dá nějakým způsobem bydlet. No ale abych vám vysvětlil, jak to vlastně všechno funguje. Teďkon vidíte tu postel rozloženou tak, jak bude, když tady budeme spát dva, nebo vlastně když tady budu spát sám. Ta madrace, která tady je, tak to je madrace za 3 kg z IKEA, zatím jenom provizorní, která mi zbyla vlastně ještě z cestování z minulých dodávky, co jsem měl, tak jsem si tam někam položil a spacák jsem nahodil jenom tak, aby to vypadalo dobře. Nicméně, vidíte, že vlastně ta postel je takhle rozpůlená, tady mám takovouhle nohu a já jsem si vlastně tuto tu druhou z desku rozdělil a teď jsem si sem navrtal ještě takovýhle kolíčky, jenom aby mi ta deska vlastně neodjížděla. Stejně tak mám vlastně vyřešenou i tady tu nohu, tam je kolíček a je to naražený. A vlastně tady vidíte takovouhle vodící, jakoby vodící trámek. Možná ještě zpevním, ale co jsem zatím na tom skákal, tak to drží a nespadlo to, tak uvidím, možná to bude zbytečný to zpevňovat. Nicméně tady o to se vlastně opírá ta deska a ta síla je docela hezky rozložená, takže se nebojím, že by to nějak padlo. A tohle to samozřejmě potom zadekluju. A nejvíce mi líbí, že vlastně tady, až to bude zadeklovaný, tak mám v plánu tady ještě udělat stoleček, který vlastně, když já se takhle otevřu, tak bude hezky takhle v podstatě ven. A jinak vlastně tohle, jak bude zadeklovaný, tady asi udělám šoupací skřínky. Ve prostřed pravděpodobně bude nějaká polička, tamhle vzadu bude kanistr na vodu a tady asi udělám spíš jakoby takhle vyklápěcí dvířka. To ještě uvidím. Samozřejmě zatím to je všechno nějaký provizorní. Tady ta deska jsem dneska ji našel a jenom jsem ji zkusil koupit vlastně v Obby, stála asi 120 korun. Tak jsem ji tam dal jenom, abych to mohl takhle narychlo zpevnit. Asi není úplně ideální jako kuchyňská deska, ale možná když ji nalakuju, tak to bude stačit. No a když se na to podíváme z druhé strany, tak to vlastně vypadá dost podobně. Tohle je dost napevno chycený, s tím, že vlastně když se to vycentruje tady tou deskou, což je vidět takhle odsuď, tak ona to i hezky roztáhne a funguje to docela dobře, ani se to nehne. A jak jsem říkal, kolíčky, já jsem je dal v podstatě takhle všude. Zavostři se. Uj. Jo. Kolíčky, ty jsou vlastně tady připravený, aby ty desky nejezdily. Protože vám to ukázal jeden malý fígl. Já teda nevím, jestli se mi to povede jednou rukou. Ale tohle dám na stranu. Spacáka si dám na stranu. Tak. Madrace ještě není skladná. To samozřejmě, až budu mít správnou madraci, na kterou se jdu podívat zítra, tak to bude lepší. Tak, ale já si to tady takhle můžu tohle zvednout. Jsem to dělal hodně natěsno, aby se to právě nehejbalo. Tak. Tady mám vlastně jeden ten si úplně schovám. No, a hele, teďkon vlastně mi tady vypadlo tenhle čtverec. A nejlepší na tom je, že já si tady takhle můžu sednout a až tady takhle budu mít ten stoleček, tak si tady takhle můžu dát jídlo, jo, budu koukat ven a bude to úplně super. To samý, vlastně se mi tady úplně udělalo parádní plocha, kam si můžu sednout a natáhnout a chillovat. Takže to je dobrý, nemluvím o tom, že já to samý můžu udělat i s tímhletím. Takhle když to zvednu. Tak si můžu sednout tady a mám pohodu. Takže vlastně když si takhle rozložím na ty čtverečky, tak já si tady úplně parádě takhle můžu sednout
mám tady vlastně, takhle tady sedím, mám tady skřínku, na druhé straně mám tady postel a pohoda. A to samý, když se takhle otočím, tak budu mít tady. Tady mám zase skřínku, tady postel, tady můžu mít věci a koukám jakoby dopředu na auto. Dobrý, ne? Já se přiznám, že to mám fakt radost. No, já jsem se doma koukal na ty záběry, které jsem dělal na začátku, když jsem začal tu postel dělat, a musel jsem se fakt smát, protože ten plán se úplně změnil, prostě totálně, a změnil se asi dvakrát nebo třikrát. Bohužel tím, že se měnil, tak mě to stálo nějaký materiál, který jsem zbytečně koupil, takže jestli někdo chcete dva rošty z IKEA, takový ty pružící, mám je k dispozici, prodávám je, já nevím, za půlku co stály, to je nějakých 350 Kč. A samozřejmě stálo mi to i poměrně dost dřeva, ale naštěstí už vymýšlím v hlavě, jak to dřevo zužitkovat, takže si myslím, že nepůjde úplně na zmar. Ale o tom to prostě je, to stavění. Vy si něco vymyslíte a v průběhu vlastně toho stavění zjistíte, že to je třeba blbě, nebo že vám to prostě nejde udělat, jako to nešlo mně, a musíte to změnit a musíte improvizovat. Naštěstí já vždycky říkám, všechno zlí k něčemu dobrý, a vlastně to, co se teďkom povedlo udělat, mě poměrně baví a líbí se mi to, a hlavně ta variabilita díky tady těm kostkám, které tady jsou, je fakt super, takže já si zítra půjdu vybrat ještě madraci. Nechám si ji udělat vlastně asi na dva pruhy, s tím, že ten jeden pruh bude furt vlastně na tom gauči, jakoby na té hlavní posteli, a ten druhý bude opřený o zeď, o tu stěnu, tady o tu stěnu, s tím, že tam asi dám sucháče, vždycky ho jenom přilípnu a bude hotovo. Takže já si myslím, že tady ten díl nebudu dál protahovat. Byl celý o posteli, omlouvám se, víc jsem toho nestih, ale to natáčení a zároveň v podstatě to vytváření je docela náročný. Já mám strašnou radost, že mi vždycky píšete, když bude další díl, ale prosím vás o shovívavost, nejde to dělat moc rychle, nemůžu tomu autu věnovat moc času, musím taky pracovat a nějakým způsobem zkoušet vydělávat peníze, a tohle to mě peníze zatím jenom stojí, takže bohužel jsem plecháčka musel odložit trošku na druhou kolej a nemůžu prostě mu věnovat tolik času. Nicméně teď už se to rozjelo docela dobře a teď už bude jenom takový to došperkovávání a na to se fakt těším. Takže příští díl bude pravděpodobně ještě o dodělávání tady toho interiéru. Možná zkusím už zadeklovat tady tu skřínku, aby to vypadalo hezky. Možná se mi povede tam udělat nějakým způsobem už voda s dřezem, to ještě nevím. A musím ještě vykoumat, jaký dřez pořídit, protože chci jenom nějaký malinký, v podstatě na vyčištění zubů a na puštění vody do kelímku, do hrníčku a tak. Nechci to nějak moc komplikovat. No a nechme se překvapit, jak to bude příště. Děkuji za sledování, strašně moc díky, že potvrzujete odběr. Vůbec jsem nečekal, že to číslo bude takový, jaký je, a fakt jsem za to vděčný. Takže díky, díky, a vidíme se u dalšího videa. Zatím, čau.